připravte se, za 2 minuty valíme do šatny, jo? No, vím balón, Pipo. A už mu to tam dávej. Kraním se před tě máš, Tomáš. A jdu do toho balónu. Kluci, teď jsem se díval na Pipo, když se díval na Pipo. Těch autů dávejte pacha, protože vám tady mě oči říká, že máte náhodu země. A Pipa háze na čápě nebo nechtějte se, ty nohy musí být na zemi, zrazný. Dej mu to, Viki! Viki! Mami, dělej, mi mě pod pro termo! Za chvíli jdeš hrát. Kupo, kde máš být? Zůstaň tady, Pepo, zůstaň tady. Na středu. To je dobrý. A do brány. Sleduj to, Kupo! Nečte! Běž! Ty jako ženská, ty pak! Ty jsi ženská, Adame! Nahrávka! A buď! Prás! Furt sleduj to! Rychle! Tomáš,
Super, výborný. Co jsem ti říkal? Přeleč kurňa, popři se do toho v půjce. Jim to nevadí. Ráno, hráči, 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 hráči,
Ale mi předu! Tomášku, ty tam chodíš na tom hřišti. Začni makat, těch 5 minut můžeš makat. Adame, Tome, musíte běhat. Když nemůžete? Vy nemůžete? Co je za problém? Já se tam můžu běhat sám. To nejde. Hráči, hráči, Viki! Ale hraj stejný! Pepa je poslední! Jdi na půlku, na vápno! Trefí polon. Hráče, hráče, vidí! Kubo! Kolik má ruce za zárama? Trošku rychlo zase, jo? Ale já si myslím, že je...
Pojď to blíž, do brány! Na nohácu! Nahrajte, vy jste metr u sebe, proč? Nahrávka. Ale na koho? Jakube, nestuj proti němu, běh v běhu. Podává, běž! Ježiši, Zabijem!